Narodil jsem se v Praze, v roce 46 jsme se přestěhovali do Rybelce. Otec byl komerční inženýr, matka byla v domácnosti. Pak jsem dostal ještě bratra a sestru a chodil jsem do národní školy na Komenského tady v Liberci a potom jsem nastoupil na střední školu na Husově ulici tady blízko našeho místa. Od začátku tímto bych chtěl, v tomhle momentu bych chtěl vyjádřit vděk mým rodičům, kteří, i když naprosto nebyli zámožní, tak od malička mě zásobovali mechanickými stavebnicemi. Já si je všechny pamatuju. Byl to Vašek, malý Vašek, velký Vašek, Edison, Merkur. A díky tomu jsem získal jaksi cit pro konstrukci, pro mechaniku a jakousi lásku ke strojařině nebo vůbec k technice vůbec. A to je hrozně důležité. Dneska stejnou roli zastupuje Lego a podobné. To jsou nesmírně důležité věci. Představte si, že třeba děti v Indii nebo v jiných málo rozvinutých zemích nemají tyhle stavebnice. Čili oni si nemají s čím hrát a nerozvine se jim technická schopnost. Takže z tohohle důvodu třeba indičtí studenti, kteří k nám na univerzitu přijíždějí třeba na doktorské studium, jsou naprosto fantastičtí v matematice a v programování, ale když jim dáte něco změřit nebo něco sestavit, tak jim to nejde, protože nemají ten skill, nemají prostě tu zručnost, která se rozvíjí od dětství. A to je naše výhoda. My jsme země inženýrů a proto bychom měli tyhle ty dovednosti rozvíjet a za to jsem vděčen mým rodičům, že od malička mě prostě vytvořili tyhle možnosti a já už na střední škole mi říkali inženýr. Já jsem si pak postavil krystalku, lepší krystalku, jednu lampovku, to bylo velké dobrodružství poznání, to bylo prostě nalézání. To bylo něco jako nalézání pokladu, když lovíte stanici na té jednolampovce, najednou tam vyskočí Praha nebo Hilversum, abych řekl něco neznámého, nebo taky Rušička ve Vratislavicích, která tenkrát tady zamezovala příjmu západních stanic, tak to na té krystalce nebo na té jednolampovce nepřijímal. Věděl jsem, že elektrotechnika nebo radiotechnika bude prostě mým oborem. A potom jsem se tedy, ještě tedy k otci, to je taková zajímavost, málo kdo dneska ví, že můj otec spojením místních rivalů, to jest Slavoje a Kolory, vlastně založil slavný Slovan Liberec, to málo kdo ví. Slovan Liberec má teď 65 let, nebo kdy to kolik, prostě oslavovali 50. A já jsem nějak zapomněl, prostě málo kdo si uvědomí, že můj otec Václav Hes tenhle ten Slovan založil. Takže kdo budete sledovat prostě jaksi tento tým, tak prostě si můžete připomenout, že vznikl spojením Kolory a Slavuje, dvou místních rivalů. No, potom jsem tedy po střední škole jsem se hlásil na fakultu elektrotechnickou do Prahy, tam mě nevzali, to jsem byl nakonec rád, naši by to neutáhli finančně, protože jsem oznámil, že mám příbuzné v cizině, v podstatě někdo, v Americe se někdo jmenuje Hess a já jsem to nějak popletl, prostě mě nevzali, zaplet pámbu, protože jsem objevil, že ta strojařina je svým způsobem tenkrát užitečnější pro běžný život, než ta elektrotechnika. Protože sedíte na židli, ta židle má pevnost, židle vytváří tlaky, tlaky ničí koberce, podlaha musí být rovná, aby se předměty nekoulely, musí mít nějakou drsnost, nějaký povrch, baráky musí být nějakou pevnost, jak bych to řekl, když strkáte vývrtku do špuntu, tak to je základ mechaniky, to je strojařina, to jsou šrouby. Mechanika, mechanické vlastnosti materiálu jsou kolem nás,
A jestli chcete něco, jak bych to řekl, jestli chcete něco vybudovat, něco stavět, tak je musíte znát. Klempíř, představte si, to jsem pochopil, jaká je krása deskriptivní geometrie. Představte si, když má klempíř vystřihnout z plechu nějaký složitý tvar. No na to jsme, ani já bych to nedal dohromady, přestože jsem měl z deskriptivní geometrie jedničku. Rozumíte? To je krása strojařiny, ona je kolem nás všude. Já jsem potom dělal pomocného vědeckého takzvaného pomvěda na katedře fyziky, tam byl profesor Tichý a inženýr Hammerschmidt. My jsme spolu vymysleli úplně nový druh oscilátoru, který měl být patentován. Já jsem s ním potom vyhrál nějakou studentskou soutěž a pak jsem to obhajoval na nějaké konferenci a na tabuli jsem namaloval rezonanční křivku ve tvaru ještědu. A profesor Heschel to velice ocenil, nevím proč, prostě jsem to vyhrál. To mě nějakým způsobem nastartovalo a potom jsem objevil, jak bych to řekl, takový mezičlánek mezi elektrotechnikou a mechanikou, to je termomechanika. Termomechanika to je, dneska vidíme, všechny problémy kolem nás jsou termomechanické, CO2, greenhouse efekt, stoupající hladiny, stoupající teplota, to je všechno efekt termomechaniky. Termomechanika je základní věda života, bych řekl dneska, nebo důležitá. No a tak já jsem potom dělal diplomku, u doktora Kincla. To nás bylo na jeho katedře provozní techniky, jsme byli 4, každý dostal za úkol jiným způsobem vymyslet bezdotykové měření teploty. Tenkrát dneska koupíte pyrometr, koupíte za 100 euro, tenkrát nebylo nic. Tak každý z mých kolegů nějakým způsobem řešil prostě bezdotykové měření teploty s různými detektory. A já jsem měl v té době štěstí, a teď musím říct takovou věc, která není vůbec systémová. A teď musím opravdu zaťukat, protože jsem malinko pověrčivý. Já jsem v životě měl asi 10x štěstí. Vždycky, když mělo dojít k nějakému rozhodnutí, tak nevím prostě kdo, jestli to nebyl ten přející bůh, který přeje serendipům, hledatelům pokladů. Prostě já jsem v době dělání ty diplomky potkal nějakého kamaráda Hrudku, telefonního technika, a ten mi říkal, představ si, že já vidím do infračervena. On měl vadu oka a když se zapnuly plotínky na sporáku, tak on je vypnul, plotínky se zdály být studený, on je pořád viděl, protože měl vadu oka. A to jeho oko vidělo do oblasti blízkého infračerveného záření. A já jsem říkal, člověče, a co kdyby tuhle tu vadu měly i některé televizní snímací elektronky, Vidicony? Co kdyby? Protože to je by the way, to je prostě vedlejší efekt. Představte si, že jsme našli, že věně, našli jsme s jeho pomocí, věně vyvinuli nepovedený Vidicon, který kromě viditelného spektra do 0,75 mikrometrů ještě bral do 1,3 mikrometrů infračervené záření. Tak já jsem zakoupil soupravu technické průmyslové televize. Český Vidicon jsem nahradil německým Endiconem a sestavil jsem první termovizi na našem území. A to byla moje diplomka. A když pak profesoři, když jsem předváděl první termovizi, ona kreslila izotermy, prostě tam bylo vidět, jak ty izotermy 50, 150, 200 stupňů, jak se zbíhají, dynamika ohřevu, chladnutí, tak profesoři se na to dívali a za celou obhajobu neřekli ani slovo. Dostal jsem všechny jedničky a skončil jsem s červeným diplomem. A tak jsem najednou zjistil, že ta měřící technika, že je tam prostě spousta možností v oblasti měřící techniky. Nejlépe v kombinaci s termomechanikou, trošku s elektrotechnikou, víte, nejvíce vynálezů vzniká v mezi oborech, kde spojujete dva obory do sebe. Já jsem nikdy za stok moc té elektronice nerozuměl a dodnes neumím, v podstatě neumím ani programovat, jenom nějaké základy, ale v podstatě je důležité je chápat ty procesy a spojit prostě ty měřící procesy a vlastní měřený předmět
musíte dokonale pochopit měřený předmět a na to musíte napasovat tu měřící techniku tak, abyste ten proces měření nezměnil, protože už slavní fyzikové říkali, každým měřením změníte měřený objekt. V podstatě se nedá měřit, aniž by se měřený objekt nějakým způsobem změnil. Je to jistá, takže řekněme, že to je teorie neurčitostí s tím způsobem. To mě teďka atomoví fyzikové se mi budou smát, ale to mi nevadí. No a takže po vysoké škole jsem nastoupil do, protože jsem měl tedy červený diplom, tak mě hned vzali do výzkumného ústavu taktilních strojů a tam jsem dostal na starost vývoj takzvaného tvarovacího stroje. To je stroj, který vytváří z hladkého hedvábí pomocí tepla a rotace. Z hladkého hedvábí vytváří tvarované hedvábí, které má veliký objem, velkou propustnost pro vzduch, dobrou tepelně izolační schopnost a elasticitu. V podstatě ponožky, plavky, elastická trička, všechno tohle obsahuje tvarované hedvábí. No a můj hlavní šéf ve výzkumném stavu, doktor Mejstřík, mě povídá, pane kolego, vy máte vyvíjet ohřívací těleso pro chemická vlákna, a to znamená, vy máte vymyslet těleso s větším přenosem tepla než klasická tělesa. Ale jak to poznáte, že to vaše těleso funguje lépe? Pomocí technologických zkoušek, to znamená větší roztažnost, menší roztažnost, vzhled, co jsou všechno nepřesné veličiny. Vy musíte umět změřit teplotu toho vlákna. A tím jsem se zabýval 2 roky. A vymyslel jsem patentovaný přístroj na měření teploty vlákna, tenunkého vlákna 0,2 mm, které běží rychlostí 1000 metrů za minutu, je v podstatě neviditelné. A nám se podařilo změřit jeho teplotu pomocí příčného proudu vzduchu. My jsme měřili teplotu toho proudu před setkáním s vláknem a za setkáním s vláknem a to delta, ten rozdíl teplot, vyhodnocoval přímo teplotu toho vlákna. Tak tahle záležitost byla patentovaná, bylo vyrobeno několik prototypů a nám se podařilo tedy s týmem, který jsem vedl, vyrobit skutečně ohřívací těleso vysoké účinnosti, ale kvalita tvarování nebyla dobrá, nebyla taková, jak jsme čekali. Nicméně v dané prodané účely stačila, postavili se 4 prototypy a projekt by měl být uzavřen jako splněný, avšak v té době Sovětský svaz se rozhodl, že místo do chemických vláken, a to byl náš hlavní klient, se půjde do bavlny. Co tedy udělali? Obrátili toky 2 řek, nechali vyschnout Aralské jezero, začali zavlažovat velká území pro bavlnu střední kvality v Uzbekistánu. Já jsem tam potom byl a viděl jsem to. Viděl jsem i to vyschlé Aralské jezero potom. Takže oni nám neposlali objednávky. A na západě už existovaly tvarovací stroje, řekněme na jiném principu, trochu nebo jinak. Neříkám, že nebyly špatné, byly kvalitní, ale prostě tenkrát v tom našem bloku jsme byli hlavním výrobcem pro východní blok a ty stroje měly jít do Sovětského svazu a objednávky nepřišly. Takže já jsem vlastně dopad špatně. 10 let nebo 11 v tom vývoji tvarovacích strojů. Já jsem se spoustu věcí naučil, udělal jsem si doktorát, podal jsem 50 přijatých zlepšovacích návrhů, napsal jsem asi 50 patentů, nebo 40 tenkrát ještě, ale vlastně jsem nebyl moc úspěšný. Tak jsem přešel do oddělení upravárenských strojů, tam jsem nějakou práci prostě odevzdal, prostě tam celkem se tak moc, abych tak řekl, nedělo. Nicméně ten první neúspěch mě natolik jaksi vadil, že jsem se rozhodl, že půjdu učit na školu. Tak jsem pak nastoupil na katedru netkaných textilií. Tam velký vynálezce profesor Krčma vymyslel nějaké nové technologie, i další kolegové něco vymysleli. V roce 90, to už bylo po revoluci, manželka přišla a řekla, hele, představ si, že United Nations Development Organization, UNIDO, to je prostě orgán Spojených národů, hledá experta do Indie na modernizaci jejich textilních strojů.
měl by mít PhD nebo i víc, měl by umět anglicky, měl by mít průmyslovou zkušenost, měl by mít trošku i pedagogickou zkušenost. To je akorát pro tebe. A říká, ale prosím tě, to prostě to je konkurs, to nemůžu vyhrát. A tak jsem, manželka řekl, ale co, tady to máš vyplněný, prosím tě, jenom to podepiš, a ona to odeslala. A najednou, asi o měsíc později, přišla pozvánka do Indie na kongres. Tak jsem si to nějak zařídil, na ten kongres jsem jel, a tam se začaly dělat, tam se začaly dít divné věci. Třeba ubytovali nás ve špatném hotelu, kde nebylo air condition a u stropu byly jenom malé vrtule. Tak bylo tam nás ze západu, tam byli tam Němci, Angličané, prostě spousta cizinců a já. A ráno jsme se všichni sešli, tam seděl ráno profesor Harry a z výzkumného ústavu a říkal, tak jak jste se vyspali? A já v oči jako tenisáky samozřejmě, nespal jsem celou noc, protože vrtule a prostě se horko, byl jsem přepálený. A já jsem něco nějak, nevím, něco jsem začal tušit a říkám, no já nevím, jak vy kolegoval, já jsem spal krásně. A Angličan začal vudrovat, žádný air condition, Němec se zlobil, vůbec jsem nespal. A já jsem se jenom usmíval, říkám jsem si, tady jste o něco jiného. Jsem si říkal. No tak kongres, pak tam, jo, potom najednou další den mě pozvali k rektorovi Indian Institute of Technology. Jsem si říkal, no sakra, proč? Proč mě tam zve? To prostě není normální, aby mě pozvali k rektorovi. Jenže mezi tím žena mi koupila knížku Starověká Indie a já jsem si ji jako přečet se zájmem. A když jsem přišel k tomu rektorovi, tak rektor povídá, tak jak se vám líbilo, a já říkám, no fantastický, fantastický, ta kultura, stará historie, města, 6000 let stará města, Mohenjo-Daro, Harappa, to musím vidět, to je tak krásný, a teďka ten spirituální přístup Indů, prostě to spiritual všude, prostě, a rektor pokejval hlavou, já jsem se vrátil a koncem března mi přišla domů obálka. A já jsem ji ani neodevřel, dal jsem si ji do kapsy. Pak jsem se vrátil domů a tam bylo napsáno, že jsem ten konkurs vyhrál. Jako konzultant UNIDA na 3 měsíce do Indie kvůli modernizaci indických textilních strojů. No a mám pocit právě, nebo pocit, domnívám se, že to byl jeden důvod, proč mi pak ti Indové dali ten čestný doktorát. Protože já jsem prostě dostal dost velké peníze na cestování, měl jsem k dispozici letadlo s pilotem a navštívil jsem asi 15 výzkumných ústavů a velkých podniků a zjišťoval jsem nedostatky v konstrukci těch výzkumných ústavů, protože tam byl takový point, že Indové si koupí třeba z Německa nebo ze Švýcarska třeba stav, tkací stroj a koupí tu licenci za nějaké, řekněme, docela dobré peníze, ale Švýcaři jim nedodají takzvanou černou skřínku. A to je automat, který způsobuje ten chytrý provoz. To je mechanismus složitý, hodinářský stroj, rozumíte? A to si Švýcaři nechali a říkali, a tohle vám budeme trvale dodávat. Jo, Indové na to přistoupili předtím už jaksi několik let předtím, než jsem já přijel. Jenomže mezi tím rubka, indická rupie, klesala a klesala a cena tohohle zařízení byla trvale ve švýcarských frankách a ona pak stála nakonec víc než celý stav. Tak Indové pochopili, že byli oklamáni a museli teda rozvinout svoji vlastní konstrukci textilních strojů a proto mě pozvali. Tak já jsem ty výzkumáky objel, dělal jsem nějaké opatření, nějaké nápady, počítal jsem, že budeme spolupracovat s VUTS, kde jsem měl stále kamarády a známí, že do toho zapojím a tak dále. Jinak jsem dělal nějaké konzultace a přednášky, všechno OK, odvezl jsem zprávu do UNIDA a čekal jsem, že se to nějak rozjede, ale potom přišla válka v zálivu.
Takže ten, to, co se prostě nastartovalo, nakonec skončilo, protože všechny peníze přišly do, prostě se z Unida ztratily kvůli té válce v zálivu, takže z tohohle nebylo nic. No, ale protože jsem si udělal jako trošku známý, tak jsem toho využil a na konci nebo v témže roce jsem odletěl na konferenci do Ameriky a tam jsem potkal nějaké indické profesory, kteří už mě znali jako trošku z té předchozí právě z toho a říkali mi, víte co, jestli máte něco zajímavého, a já jsem říkal, ano, mám speciální měřící přístroje, sice prototypy, nebo takové ještě řekněme nedokončené, prostě takové spíš principy, anebo tak. Ale přesto bych rád tady ještě něco přednesl a oni mě pozvali na přednášky, to se tomu říká, a to asi neřeknu přesně, Frontiers de Science, prostě hranice vědy. A tam smělo jenom 100 lidí. A jedním z těch 100 lidí jsem byl já. Tak jsem tam něco přednášel o nějakých nových měřících metodách a tam seděl profesor Araujo z Portugalska, děkan z fakulty inženýrství a říká mi, přijďte k nám, já bych tam tuhle přednášku chtěl mít a mohl byste u nás taky přednášet. Portugalsko, co jsme věděli o Portugalsku? Skoro nic, jenom že to je romantická země. No a tak jsem se vrátil a pořád jsem čekal, jestli mi profesor Araujo napíše a on nenapsal. A teď právě to je ten moment z náhody, který první náhoda byla, že na té přednášce v Americe byl profesor Araujo. První bylo vůbec, že mě pozvali na tu přednášku Frontier of Science. A druhá byla, že tam byl ten Araujo. A třetí náhoda byla v tom, že ten rok se pořádala světová výstava textilních strojů ITMA. Myslím, buď byla ve Španělsku nebo v Paříži, to je jedno. Já jsem na té ITMě byl a tam jsem profesora Araujo potkal. Říkám mu, profesore, vy jste mi slíbil, že mě pozvete. No jo, vidíte, tak já to zařídím. A když jsem se vrátil domů, tak tam už byla pozvánka, abych jel do Portugalska. Tak jsem tady nechal ženu. Žena byla tenkrát primářkou na interně, dvě děti, že ano, tak to rozhodnutí vůbec nebylo snadné, nechat tady rodinu, ale prostě já jsem najednou ucítil příležitost, prostě když vás někdo chce, tak a váží si vás, chce od vás něco, prostě chce vám dál pomáhat, tak to se prostě neodmítá. Tak jsme udělali různé opatření a já jsem odjel do toho Portugalska. Shodou okolností, a to je spousta příhod, já jsem shodou okolností se naučil trochu španělsky, protože na univerzitě jsme původně chtěli spolupracovat s univerzitou na Santiago de Cuba. Náš rektor Čilič tam kdysi odjel, tak se vrátil a nikomu nic neřekl. A najednou přišel dopis ze Santiago de Cuba, z univerzity, že tam byl rektor Čilič a že tam něco nasliboval a že by se to mělo dodržet. No ale co tam nasliboval a co by si mělo dodržet, to nikdo nevěděl, ani prorektor to nevěděl. Ale protože prorektor Krejčíř byl člověk s postřehem a bystrej, prostě tak nějak cítil, o co jde, říkal, povídal mi, radši tam pojedem. Kdo ví, co z toho bude? No, samozřejmě Kuba tenkrát byla ryze komunistická, podporovaná Ruskem, no, tenkrát jsme žili ještě v dobách komunismu, tak se nedalo nic dělat. Tak tenkrát já jsem prostě, ne takhle, Krejčí říkal, víte co, kdo ví, co bude, začneme se učit španělsky.
A my jsme se na katedře netkaných textilií, prakticky všichni členové katedry se začali učit španělsky pro případ, že bychom rozjeli s Kubou nějakou spolupráci. Protože oni mají přírodní zdroje, oni mají přírodní materiály, netkaný textilie se často dělají z přírodních materiálů, tak jsme v tom viděli potenciál. No a teď najednou, já už jsem, píše se rok 92, já jsem v Portugalsku a profesor Araújo se mě ptá, doufám, že umíte portugalsky. Já jsem říkal, no portugalsky neumím, ale španělsky se domluvím. A to byla podmínka, že mě tam prostě nechal na víc než nechal mě tam půl roku. Kdybych neuměl španělsky, tak jsem tam měl 2-3 přednášky a odjel jsem. Ale protože jsem uměl trochu španělsky, tak jsem prostě půl roku přednášel ve španělštině. A mi se tam hrozně zalíbilo, protože tenkrát Portugalsko bylo v obrovském rozvoji. Vyhnali diktátora Salazara. Víte, jak umřel Salazar, který tu celou zemi izoloval od světa. Postavili sice přehrady a vodu a silnice, ale jinak tu celou zemi odřízl od světa a zavedl byl to krutý diktátor. A oni se ho pořád nemohli zbavit, až on nakonec spadnul ze židle a ochrnul. A tím skončil. Pak na 2 roky nastoupili komunisti, jestli se nepletu, moc dobře tu zemi neřídili, prohráli ve volbách a nastolila se demokracie. A ta demokracie s podporou Bruselu, protože oni se pak stali členem EU, tam se všechno začalo rozvíjet. Kvetl textilní průmysl, byly tam velké peníze na cestování, na konference, prostě byl tam všeobecný rozkvět. Proto mě tam profesor Araújo pozval, protože věděl, že bude potřebovat odborníky na různé oblasti a ta moje oblast to byly ty tepelné děje a tepelné procesy. A tak díky tomu, že jsem teda uměl španělsky, tak jsem tam zůstal až do konce května a v červnu jsem měl zase vrátit do Liberce. A mně se nechtělo se vracet, protože Portugalsko je krásná země. Celá ta země voní po bahovičnících. Když tam je horko, tak trvale vane lehký vítr a ono vás ochlazuje, takže i když je od slunce vedro, tak od toho větru prostě tam není nikdy příliš horko, to je zvláštní, kromě interiéru samozřejmě. A z odborného hlediska, totiž Portugalsku v té době bylo velice rozvinutou textilní zemí. Oni měli nejnovější textilní technologie. Oni už tenkrát tkali aramidový vlákna. Oni měli nejnovější dopřádací techniku, často i českou. To s tím pak jsme zažili různý příběhy. Prostě byla to textilácká země a já jsem se tam cítil jako doma prostě. Továrny byly kolem dokola. Ta univerzita v Guimarães byla prostě uprostřed pásu továren. A tam kdokoliv z univerzity přišel do jakékoliv továrny, tak byl obdivován a ctěn. U nás to tak není, víte. U nás všichni jsou, nebo dneska už to tak možná zase je, musím říct, že teď už to je zase v pořádku, abych to upřesnil. Ano, dneska opět, když přijdou odborníci do české textilky, tak jsou velice vítáni a tak dále. Ale jistou dobu to tak nebylo, protože v těch textilkách byla spousta inženýrů, vyprodukovaných naší fakultou textilní. A oni si se vším poradili, oni si dělali vývoj, oni uměli technologii, oni uměli tenkrát i dobře strojařinu. Textiláci tenkrát měli spoustu strojařských předmětů a rozuměli strojům. Takže tenkrát, když jste přišel do textilní továrny, tak člověk z univerzity tam nebyl prostě zas takový, nebyl oslavovaný. Takže v Portugalsku jsem byl oslavovaný, jsem přišel do textilní továrny. A to byl velice vítaný moment. A pak tam byl pan prorektor Bernardo a profesor Araújo a profesor Koutu a tak dále. A všichni prahli po nových přístrojích a zařízeních. A v tomhletom týmu se zrodil elektronický tvrdoměr, zrodil se přístroj na měření tření pomocí rotace, byly dokončeny další přístroje. Prostě tam to byla líheň, skutečně líheň prostě pro nový stroje a zařízení v tom Portugalsku. Mezitím jsem ovšem byl stále v kontaktu s naší fakultou textilní a s profesorem Militkým jsme několikrát navštívili takzvané Montfuji konference v Japonsku. A to samo o sobě je story, protože profesor Kawabata a profesor Niva,
Oni spolu jezdili po světě, slavní výzkumní pracovníci, ale děti neměli. Jezdili spolu po světě. A profesor Kawabata, který ho stavím na roveň slavného Newtona v textilu, to je takový textilní Newton, on myslel spoustu fantastických přístrojů a k tomu i ty rovnice, on uměl všechno, uměl ty rovnice, uměl ty přístroje, uměl to měření. Ty jeho přístroje se prodávaly po celém světě. Kawabata CAS Evaluation Technology, nebo Systems CAS. No a tenhle profesor, tím, že neměl děti, tak si, on by to tak nějak naznačil, nebo přímo mi to tak nějak řekl, nebo prostě mě tenhle ten slavný člověk nabídl tykání. Já jsem byl úplně na větvi. Já jsem byl Luboš, on byl Suev. A my jsme v tom Portugalsku byli s profesorem Lidkým asi pětkrát a on nám platil polovinu nákladů. A profesor Militký, já a dalších asi pět lidí z Anglie, tak jsme byli jeho jakoby adoptivní synové, kdybych to tak měl říct. A on nám všechny ty jeho přístroje ukázal, předvedl, byli jsme na jeho konferencích a tak dále. Japonská zdvořilost, to jsou věci, které budou lidi zajímat. Já jsem v jedné své přednášce na Mount Fuji konferenci oznámil, že přístroje profesora Kawabata jsou nepřesné. Že já mám lepší princip. To jsem tam uvedl. Já jsem to neřekl takhle hloupě, takhle drsně, ale v podstatě jsem porovnával vyměřící metody a tak nějak zdvořile a jemně vyšlo, že ta moje metoda je přesnější. A profesor Kawabata potom moji přednášku nedal do sborníku. Tuhletu přednášku, kde jsem porovnával ty dvě metody, on ji nedal do sborníku. Dear profesor Hess, já vám velice děkuji, že jste navštívil naší konferenci. Konec. Ale do sborníku to nedal. To je japonská zdvořilost. Oni neřeknou ne. Oni to prostě nějak udělají jinak, abyste pochopil, že jsem něco provedl. To jsem pochopil dobře. Ale o rok později už zase to bylo dobrý. Jo. To on byl jako velikán a navštívil nás v Portugalsku, chodil s ním po různých vykopávkách, tam jsou historické věci v Portugalsku. Všechno OK. A pak naše přátelství ještě právě s profesorem Militkým, který skutečně nalezl drobné nepřesnosti v jeho statistice, protože profesor Militký je skvělý statistik, kromě jiného, tak profesor Kawabata se ale nezlobil, navštívil nás v Liberci dvakrát, dostal čestný doktorát a my jsme potom na jeho jaksi památku v Liberci zřídili Kawabatovu laboratoř a když už pak profesor Kawabata byl jaksi ve věčných lovištích, abych tak řekl, tak jeho družka, profesorka Niva, tu laboratoř u nás otevřela. A my se s ní stále chlubíme, protože to je dokonale vedená a řízená laboratoř na měření mechanických a povrchových vlastností textilií. A to je to, na co lákáme studenty z Polska, z Turecka, i z Indie, Indové taky nemají peníze na ty, oni ty přístroje byly velice drahý, Indie a tak dále, čili z Pakistánu. My prostě máme spoustu zahraničních studentů, kteří k nám jezdí, protože máme tradici v textilní technologii, tradici v textilní vědě a máme i dobré přístroje vybavení. A v podstatě naše fakulta textilní je pořád, představte si to, asi nikdo z vás neví, pořád je to největší textilní fakulta v Evropě. Mívali jsme až 1000 studentů textilních, teď jich máme asi 600. Za náma je Univerzita v Jaši, Univerzita Zagrebu, představte si, Zagrebu. V Ljubljáni je taky jedna velká univerzita a v Polsku jsou je taky velká univerzita, ale my jsme stále největší fakulta, ne katedra, jako většina těch kateder v Evropě. My jsme skutečně fakulta v Evropě. A na světě jsme asi čtvrtí, protože před námi jsou 3 čínské univerzity, přirozeně.
No a proto jsme mívali, nebo ještě máme i čínské studenty. Prostě u nás na té fakultě díky té spolupráci s VUTS, kdy fakulta textilní spolupracovala na vývoji bezletového předení, tryskového tkaní a tak dále, tak díky této spolupráci a spolupráci s jinými výzkumnými ústavy, kterých kdysi dávno v Česku bylo asi 10, to málo kdo ví, 10 textilních výzkumných ústavů kdysi bylo v Česku, tak díky tomu se prostě naše fakulta stala opravdu centrem, řekněme, textilních věd a textilních technologií, troufnu si říct, v Evropě ve své době. A naši profesoři psali knihy, které se dodnes prostě ještě nacházejí v knihovnách. Třeba kniha doktora Pillera, Balkit Jans, nebo kniha profesora Krčmy, Manual of Nonwovens, tu ještě stále najdete v knihovnách, prakticky ve všech školách, i když byla vydána v roce 1970 nebo něco takového, nebo nějak tak asi pořád ještě. No, tak abych se vrátil k tomu Portugalsku. Takže prostě profesor Kavabata nás přijal jako takový nevlastní jakoby náhradní syny a díky jemu jsme prostě mohli přednášet na jeho konferencích. A já vám zase musím říct příhodu, já doufám, že nebudu moc zdržovat, ale prostě Japonci, nevím, jestli se nějaký Japonec na mě neurazí, jo. Oni nemají náš smysl pro humor, to víme. Doufám, že to skutečně nikoho neurazím a radši bych to asi neměl říkat. Prostě jeden večer profesor Kawata přinesl na konferenci večer prostě bednu piv, dobrých japonských piv, a řekl, a teď máme otevřené přednášky, každý může přednášet, o čem chce. A profesor Kawabata, první přednáška byla od něho a on přednášel o textilních vynálezech Leonarda da Vinciho. A představte si, Leonardo už měl napůl automatizovaný stav vymyšlený. A dopřadací stroj měl Leonardo. Prostě Leonardo, to, co se teď tady točí, tak to už nějakým způsobem namaloval Leonardo. Tak všichni žasli, protože profesor Kawabata někde sehnal originály těch, nebo samozřejmě kopie těch jeho rukopisů krásných. No a pak jsem měl přednášku já. A profesor Kawabata netušil, že ho podrazím. Luboš tady bude vykládat, protože jsme si tykali, bude vykládat něco o nových šicích jehlách. Tak já jsem začal tím, že šicí jehla je nejsložitější textilní stroj. A například teď ukázal jsem obrázek šicí jehla anglické královny, která si touto jehlou zašívá ponožky. A protože to je královna, tak má tu šicí jehlu posetou brilianty. Teď to prostě představte si šicí jehlu posetou brilianty. A tak dále, nebudu to dál rozvádět. No, Češi, Poláci, všichni, kdo tam byli, se začali po dvou minutách děsně řechtat, co jsem byl potěšen samozřejmě. Teď to řeknu opatrně. Někteří kolegové z jiných zemí ten vtip nepochopili, ale uviděli v tom příležitost, jak okopírovat cizí nápady. Začali si ty nápady, co jsem maloval od ruky na zdivu, popisovat. A nikdo jiný to nedělal. Tady se smáli Češi, tady se smáli Angličané, tady se smáli Američané. Tak tito zástupci této země pochopili, že je něco špatně, a najednou zrudli a začali se smát takovým specifickým smíchem, abych tak řekl. No, to byla krásná situace. No, tak prostě takhle jsme, profesor Kawabata byl náš velký přítel a jedna jeho laboratoř se jmenuje Kawabatova na naší škole. Dostali jsme potom Kawabatovi přístroje s jakousi slevou a tak dále a vlastně jsme stále v tou společnosti v kontaktu. Přijel za mnou profesor Yili z Hongkongu, z Politechniky. My jsme ho pozvali na obhajoby jedné disertace a na konci toho pobytu já jsem profesory Yilimu nastínil možnost vývoje přístroje automatu, který v jednom kroku bude současně měřit
tepelné a mechanické vlastnosti. Je to v podstatě kombinace kavobatovského zařízení a kombinace mých přístrojů, rozumíte? Všechno jako jeden automat dohromady. A tomu profesorovi se to líbilo a pozval mě na 3 měsíce do Hongkongu a tam jsme postavili automat, který měří většinu tepelných a mechanických, tepelných i mechanických vlastností, protože kavobatový přístroje měřili v podstatě jako individuálně každou vlastnost zvlášť, každou textilní vlastnost zvlášť v takových oddělených krabicích a jiný přístroj měřil tepelné vlastnosti, ale ne všechny. A nám se podařilo udělat automat, který v jednom takovém velikém zařízení měřil většinu těchto vlastností během jediného kroku. Prostě super automat na měření vlastností textilií. No tak to jsme prostě dokončili. Já jsem se vrátil do Česka a asi po 10 letech skutečně hongkongská polytechnika prodala ten princip firmě SDL. Ano, firmě SDL. A oni začali vyrábět ten automat. A takže to je automat, který v jednom kroku změří ohybové, smykové, třecí, tepelně vodivostní, tepelně kontaktní vlastnosti textilí v jednom kroku. To je prostě takový super automat a ten už se prodává asi 4 roky. A já jsem tedy 40% na tom hlavním patentu. Rok předtím jsem teda dostal profesuru a vrátil jsem se do Česka, stal jsem se vedoucím katedry hodnocení textilií, kterou jsem vedl asi 8 let. A potom od té doby tam prostě učím jako profesor na té katedře hodnocení textilí až do dneska. Na základě předchozích výsledků, dosažených zejména v Portugalsku, jsem si potom paralelně s tím, jak učím na univerzitě, tak jsem si založil společnost Senzora, která vyrábí 2 přístroje na měření tepelně izolačních a tepelně kontaktních a vlastností textilí a paropropustnosti těch textilií. Na rozdíl od klasických velice drahých přístrojů pro tyto vlastnosti, třeba takový skin model, který měří tepelný odpor, tepelný a výporný odpor textilií, klasický skin model, ten má hmotnost nejméně 60 kg, rozměr vzorku je 40x40 a měření trvá hodinu. Někdy méně, někdy i více, prostě 40 minut až hodinu. Takže za dopoledne změříte 3-4 vzorky. Samozřejmě cena odpovídá i té náročnosti. Ano. No a ve spolupráci s docentem Dolezalem jsme ještě před mým odchodem do Portugalska a hlavně během toho mého pobytu v Portugalsku jsme s docentem Dolezalem, který byl zodpovědný za elektroniku přístroje, já za vlastní princip a za mechanickou část, jsme vyvinuli 2 přístroje. Jeden z nich teda měří tepelný omák, tepelnou izolaci, tloušťku, tepelnou vodivost a tak dále. Druhý měří paropropustnost a výparný odpor textilií. Jsme prostě začali tyhle přístroje vyrábět v rámci mé malé firmy a nakonec v dnešní době je na světě dohromady asi
130 přístrojů. A ty přístroje jsou malé, přenosné, snadno obsluhovatelné a měří 10x rychleji. V podstatě dostaneme plnou hodnotu někdy za 2 minuty, někdy za 4, někdy za 5. Někdy ty procesy jsou sami dlouhodobé, tak to třeba i měříme třeba i 10 minut, ale ty přístroje tedy jsou rychlé a malé a přenosné. V současné době se tyto přístroje používají ve 22 zemích. Díky tomu, že se mi nějakým způsobem podařilo proniknout do těchto relativně nových oblastí a že ty naše přístroje jsou rychlé a přenosné a levné, relativně levné, tak nakonec, protože jsme měli i publikace s tím související, nakonec jsem byl pozván, abych se stal člen 10 redakčních rad časopisů. A prostě, když máte k dispozici rychlý dynamický přístroj, tak se vám podaří objevovat nové vlastnosti, které předtím třeba ani nebyly měřitelné. Třeba z oblasti tepelného omaku, který měříme s vysokou přesností během 3 minut, tak jsme schopni optimalizovat jiný omak spodního prádla zevnitř, jiný omak zvenčí, omak vnějších textilií, omak podšívek, omak bund, a to za sucha a za vlhka. Čili my měříme omak za vlhka, což nikdo vlastně takhle nedělá. Měříme prostě nové vlastnosti, zejména ten tepelný omak, tepelná jímavost, to je parametr, s kterým začal už Kawabata, jenže u profesora Kawabaty ten tepelný omak zahrnoval i rozdíl teplot použitý k tomu procesu, ale v podstatě ten omak není funkci rozdílu teplot, takže naše nová jednotka je obecnější než ta kawabatová a už se to používá běžně ve světě. Prostě. No, abych tak řekl, tyhle dva přístroje dohromady mají 60 000 citací. Tyhle dva přístroje, 60 000 citací. Když si najdete Alambeta nebo Permetest a vyškrtnete články, které s tím nesouvisí, jak je tam vždycky 10 až 20%, tak najdete dohromady až 60 000 citací. No a to je prostě nový přístup k textilnímu marketingu. Prostě my teď jsme schopni prostě hodnotit tepelně izolační a tepelně kontaktní vlastnosti textilí za sucha i za vlhka. Víte proč? Protože když mám měření trvá 3 minuty, ten vzorek zůstane vlhký. Zatímco klasické přístroje, které potřebují k měření až hodinu, tak během té hodiny vám prostě ten vzorek vyschne. Takže prostě v dnešní době se ty přístroje používají na většině kateder v Německu, samozřejmě v Portugalsku, tam jsou teda jenom 2 katedry, ale v Turecku jich máme asi 12, těch přístrojů v Hongkongu, na Tajvanu je jich asi 6, a v Africe, dokonce i v Africe máme dohromady asi 6 přístrojů. No a díky tomu vlastně neustále mi někdo píše, neustále někdo potřebuje něco vysvětlit, neustále někdo potřebuje něco nakalibrovat. A i když v podstatě už jsem dost starý a už jsem v podstatě s výrobou přístrojů téměř skončil, tak neustále prostě dostávám nějaké dotazy, hodnotím články, oponuju časopisecké publikace a jsem v kontaktu s tímhletím krásným světem tepelně izolačních vlastností tepelného omaku. A ten svět, jak říkám, zahrnuje Kanadu, zahrnuje Nový Zéland, zahrnuje Afriku, dokonce i
zahrnuje i Mauritius. Textilní institut v Manchesteru je nevýdělečná organizace, která má asi 10 000 členů a jsou to lidé, kteří pracují v textilním výzkumu, v textilní výrobě, ale i v textilním designu. A mají tam speciální výbor, který je volený a tak dále. Vydávají časopis a pořádají, hlavně pořádají slavné konference každoročně. A udělují takové jako zvláštní tituly. Tahle organizace provádí akreditace textilních kurzů v celém světě. Zahrnuje tedy všechny anglicky mluvící země. Němci v tom nejsou, ku podivu, ale jsou tam Angličané. Američané mají Fiber Society, to je analogie, která je trochu více vědecká, nebo rozhodně více vědecká, takhle bych to řekl. Jsem také členem Fiber Society. Ti jsou soustřední hlavně na vlákna a nové aplikace vlákenných polymerů. A zatímco ten Manchester, ten zahrnuje, má tam i speciální jaksi oddělení pro prodej oděvu, ale za to žádné hodnocení není, ale ti lidé ti tam mohou být i členy toho textilního institutu, platí nějaké příspěvky a mají prostě nějaký takový malý titul a v podstatě je to takový textilní svět. Takže nikdo není sám. Pokud je textilák členem textilního institutu, nikdy není sám. Vždycky v každé zemi najde přítele, kolegu, odborníka, může si ho najít na internetu, může za ním přijet. Představte si třeba jeden z nejsilnějších TI, jak bych to řekl, příznivců je Sri Lanka. Protože Sri Lanka je velký výrobce oděvů. No a tam mají prostě, tam mají konference a všecko. V Africe je také hodně textilních institutů, no hodně ne, ale jsou tam. Nejvíc jich je v Indii, v Pakistánu, v Austrálii, na Novém Zélandu, prostě v anglicky mluvících zemích. A je to taková velká textilní rodina. Je to příjemné vědět, že někam patříte. Mají svůj výbor, ten se volí, ten výbor zasedá v Anglii. A jako zajímavost uvedu, že jsem ten poslední titul dostal v britském parlamentu. Ono to nic neznamená. Prostě britský parlament je něco jako obchodní dům, který pronajímá místnosti. Ale hezky to vypadá. Prostě skutečně ten celý proces proběhl přímo v budově britského parlamentu. A to je opravdu... A Lord Haskell je skutečně člen parlamentu, a on to řídí, takže ten punc takový jako britský tam je, toho Lord Haskell má všechny možné tituly a ten to prostě řídí a ten titul jako předává potom. Já jsem měl obrovskou trému, když jsem přednášel, ale pak jsem najednou mi otrnulo a řekl jsem si, když už jsem jednou tady, asi víte, proč jste mě pozvali, tak najednou jsem se rozběhl, dopadlo to dobře, ale na začátku jsem měl velkou trému. I když jsem zkušený učitel, tak tu trému jsem měl. To víte, Amerika je Amerika. Tam je to s textilem zvláštní. Oni, představte si, 50% veškerého textilu v Americe jsou netkané textilie teďka. To asi víte. V souvislosti s výrobou aut a tak dále, protože v autech je spousta textilí, spousta netkaných textilí. Takže Američané jsou pořád v oblasti textilí jaksi špička, ale v oblasti těch oděvních textilí, to je spíš už dneska Asie všecko. Tam jsou hlavně ty technické textilie. V současné době děláme výzkum v oblasti tepelného komfortu vlhkých textilií. Vzhledem k tomu, že naše přístroje se vší skromností téměř jediné na světě umožňují velice rychlá měření, tak my jsme schopni změřit
tepelný odpor, výparný odpor, tepelně kontaktní charakteristiky na vlhkých textiliích. A to všechny časopisy okamžitě berou, protože málo kdo tohle má. I když na světě je teďka, řekněme, 70 alambet, které měří tyhle tepelné vlastnosti, řekněme, nebo a nižší. Promiňte, 70 permetestů a asi 30 nebo 40 alambet a pak jsou ještě další přístroje, tak ono to není jako houska na krámě. Musíte tomu jako rozumět a tak přestože těch přístrojů už je na světě hodně, tak přesto, a já se tomu sám divím, ti uživatelé těch přístrojů jaksi ne vždy umějí využít ty speciální vlastnosti těch přístrojů a to je krátká doba měření. Protože během krátké doby měření se vám ta vlhkost neodpaří. Ta se odpaří tak za 15 minut. Takže pokud prostě pochopíte tenhle princip, tak my jsme schopni změřit se slušnou přesností tepelný odpor, tepelně kontaktní vjem, paropropustnost vlhkých textilí. A to, kam to pošlu, tam to berou, prostě protože to je zajímavá a docela nová věc, nebo řekněme nová, v posledních 8 letech je to nová věc. A to jsou věci hrozně důležité třeba pro hasiče, protože hasič, když má na sobě mokrou uniformu, mokrý ochranný oblek, tak paropropustnost vlhkého oděvu klesá až 5x. Takže pokud by hasič, požár, nebo jak to mám říct, hasič, požárník, jak to mám nazvat elegantně, tohle nevěděl, tak tam zůstane příliš dlouho a najednou, protože tepelná vodivost vody je vysoká, jakmile se mu skondenzuje pot v tepelně izolační vrstvě, tak se dramaticky zvýší přenos tepla do té uniformy a on se spálí, on prostě dostane puchýře nebo se zničí. Čili tepelně izolační vlastnosti hasičských a jiných ochranných oděvů, zejména za vlhka, jsou přímo dramatické. A proto je velmi obtížné navrhnout hasičský oděv tak, aby ta vlhkost nějakým způsobem se skryla do té struktury a neskratovala tepelně, rozumíte mi, aby ten zkrat se co nejvíce odálil. Tepelný zkrat, kdy už najednou ta izolace klesne na polovinu nebo na třetinu. Tak to je třeba tu konstrukci textilí tak vymyslet, aby prostě ten hasič tam vydržel aspoň 20 minut. Mnohdy vydrží jenom 10 minut. Čili právě u těch hasičských oděvů ty naše přístroje jsou důležité. Ty vnější tepelně izolační vrstvy jsou nejčastěji z Nomexu nebo z nějakých jiných vláken, které odolávají vysokým teplotám. A pak tam musí být právě ta parozábrana, která znemožní vstupu vlhkosti zvenčí dovnitř, ale přitom umožní odpar. Protože kdyby prostě ty hasičské oděvy za starých časů hasičské oděvy nebyly dobře navrženy a vyznačovaly se vysokým odporem proti přenosu vlhkosti a hasič se potom uvařil, nechci to říct krutě, ale uvařil se ve vlastním potu jako vajíčko. Čili základem je, aby si ta textilie zachovala vysokou paropropustnost i za jistého stupně vlhkosti. Chytré textilie, chytré hasičské oděvy tu vodu někam odvádí a zachovávají tu kontaktní vrstvu sucho.